Ahoj, vítejte u dalšího dílu našeho podcastu. Stále nevíme, jak se budeme jmenovat. Další díl stále nevíme, ale jsme na dobré cestě, to už jsem říkala i minule. To si říkala i minule. Každopádně jsme na té cestě, že bychom ten podcast chtěli pojmenovat nějak, aby nás to vystihovalo. Nechcem tomu dát ten tak random nějaký název, který nebude dávat smysl, nebo... Důležitější bylo začít, než vymýšlet. Tak. Takže to je problém většiny lidí, že furt něco vymýšlí a utíkají ty roky života a furt nic nevymysleli. Myšlenka dne. Fakt? Přesně tak. Přesně tak. To je třeba v podnikání jako skvělá věc, že lidi, kteří začnou podnikat, si myslí, že musí vymyslet loga, všechny tyhle věci, jakože určitě jo, ale ne, jako jsou jako lidi, marketéři, podnikatelé, kteří jsou ti schopni říct, že na tom máš strávit jako půlku života. No, by ti to mělo zabrat chviličku, že? Protože logo můžeš změnit vždycky. Jako, jo. No, je to jako... Název asi chápu, ale jakoby, podle mě název je klíčový. To je prostě nemůžeš... jednou jsem měla klienta, nebo potenciálního klienta, který měl vlastně namyšlený, že to ani nemyslím, jestli to můžu říct, ale prostě, že bude nějaká mapa nějakých míst, jo? A teď dejme tomu, že se budeme bavit třeba o nějaký jako, co by mohlo být třeba, že třeba mapa míst veterin, třeba vidím bejnečka, jo. Tak jako jeho nenapadl jako originálnější název, než že by to pojmenoval jako vetmap. A já vetmap. A znělo to úplně stejně debilně. Říkám, jako by to není dobrý název, no, že to vymýšlelo 2 měsíce, 3 měsíce, říkám, no, jako vetmap jako dobrý, ale to jakoby je potřeba, aby to mělo jako smysl, takže za mě jakoby název je velmi důležitý a klíčový, aby to ale všechno ostatní. Důležitý je hodnota pro lidi. Ale normálně představ si teďka kuriozitní věc. Máme 2 marketéry tady kolem nás a oni si vzájemně pomáhají, jo, s tím biznisem, takže jednou občas funguje jemu něco, tak ten druhý to vezme a použije to pro sebe. A byl tam úkol toho, že tady na té stránce jednoho i druhého byly potřeba reference zákazníků. A úplně jako na rovinu marketéři občas dělají to, že si pomůžou s těma referencema. To znamená, že oni poskytnou referenci jemu a on poskytne referenci zase naopak tomu druhému, jakože si je promění. No a ten jeden marketér vzal všechny ty reference z té druhé stránky, včetně té svojí reference a dal to na svoji stránku. Takže on měl na stránce svoji referenci od sebe samotného a pointa je, že těm lidem to je úplně jedno. Těm lidem je úplně jedno, co jakoby tam vidějí, co čtou, co jako slyšejí. 90% lidí, oni chtějí vědět, co to pro ně znamená, když si nakoupí tvůj produkt, nebo co, když si zaplatí tvoji službu, nebo co se jim stane. Ty ne, tobě ne, tobě to jedno není, mi to taky jedno není, protože jakoby už spozorním řeknu, hele, tenhle člověk mi je schopný říct cokoliv, takže bacha na to, jakoby na úkor svého zisku je mi schopný říct cokoliv. To se mi nelíbí, tak tady prostě nakupovat nebudu, ale to seš ty a to není většina publika, jakoby lidí, co tě zákazníků, kteří tě sledují. Je pravda, že prostě... jako všichni, my jako lidi jsme sobecký. Jsme hrozně takže sobecký. Nám jde o to, že a co z toho mám já? No jasně. Tak. Proto slyšíme na slevy, proto slyšíme na akce, proto slyšíme něco takového toho stylu, protože prostě a proto, když užitek pro sebe. A obráceně, když za náma někdo přijde, tak jako se ptáme, a co z toho mám já? No, co z toho mám já? No. Paradoxně tohle to umíme v materiálních jako věcech nebo v nějakých finančních, ale ve vztazích to moc neumíme. Ve vztazích to moc neumíme, protože... To je paradox. To je jako zase téma asi na jindy, ale je to určitě zajímavý se nad tím zamyslet, proč tady jo, tam ne, no. Že jako, to je zajímavý. Každopádně lidem to je úplně jedno, jestli se to bude jmenovat tak nebo či onak. Marketér si řekne, ale člověk jako ty, který tvoří, tak nad tím přemýšlel a oceníš to. Jenže to, že to ty oceníš, mě jako podnikatel pak prdu, pokud mi tam nenakoupíš. Takže soustředit se víc na ty věci, které jdou zatím vydělat peníze. To je, třeba dneska jsem poslouchal jedno video na Instagramu jedné paní. A stará paní v důchodu, domově důchodu, jo, no prostě to je jedno, všichni víme. Tak ona říkala, se jí tam zeptal pán, jako co by poradila, když nemůžeš najít ten smysl a tohle. A já jsem si úplně zase vzpomněl na sebe, že soustředit se na jednu věc. Soustředit se na jednu věc
nic víc, soustředit se na jednu věc, že jako pocit, že ti to tady uteče, tohle musíš, tam to musíš, tady to musíš, tamhle to musíš, tady ti to ujíždí, to vlastně jako by nikde jako, takhle to nikdy nefungovalo. Že jako rozpoutávat tu pozornost na věci, které jsou důležitý, logo, jasně, klidně si to zařiď, ale soustřeď se na to podstatný prodej, Ve finále, když můžeš mít sebe lepší název, logo, stránky, hezky vypadající produkt, ale může to být k ničemu, protože to neumíš prodat. A pak prostě člověk, který jako tohle to nemá a má to, že to prodá, protože to má jako hodnotu pro ty lidi, přesně. tak ti bude vydělávat. Prostě. Jako příklad, já to nebudu se jmenovat, ale víš, koho myslím, strašná stránka, strašný texty, odporný prostě, pro mě je to úplně jako, já to sám, jako moje ego to furt jako nedává, že něco tak odporného může jako fungovat, ale lidem to je ve skutečnosti jedno. Tady v tom díle bychom chtěli navázat na předchozí téma, kdy jsme se bavili o nějaký disciplíně, přesně tak. A s tím jako podle mě v ruku v ruce jde trpělivost. Tak to určitě. Jak být jako trpělivý, nebo ono je to hrozně těžký v dnešní době, mi přijde, jak je to uspěchaný a všichni chtějí hnedka všechno a když já to vezmu ze svého pohledu, začneš dávat na Instagram a hned chceš, aby tě ty lidi sledovali a aby tě sledovalo 10 000 lidí, ale přitom tak nefunguje. Tak jak jako být trpělivý? To je jako krásná otázka, těžká odpověď a myslím si, že vlastně to být trpělivý, vždycky budeš netrpělivý, jenom jako to pochopit, že vlastně tě to nesmí odrazovat tomu, že se ti nedostává ten výsledek, víš, že jako to, že se ti něco nedaří, tak je jenom jako nějaký proces, který si musíš projít, nebo že se něco nemůžeš naučit, tak je jenom proces, který musíš projít, aby ses to naučil ve skutečnosti opravdu, a to, že jsi jako netrpělivý, tak je jako normální věc, ale když prostě bych to jako přirovnal, nebo řekl, jak s tím jako pracovat, tak se zamyslet možná nad tím, co mě jako motivuje. Že většinou lidi přestanou točit na Instagram proč? Protože mají pocit, že to nikdo nesleduje. A tebe jako motivuje, že to někdo sleduje? To je ta tvoje motivace? A co když pak přijdou dny, kdy to někdo sledovat nebude teda? Takže to už tě to bavit nebude? Jakoby, co je ten cíl, proč to děláš? Že lidi si pletou, jakoby to, proč to dělají. Jakože víš, že kdybych teďka to točil jenom pro to ego, že jako mě to dává ty lajky, nějakou pozornost a teďka mi to nic nedává, tak to asi dělat nebudu dlouhodobě, že mě to bavit nebude. Ale já tam vidím to, že můžu někoho inspirovat, že můžu vybudovat nějaký podnikání, že za každý ten příspěvek si jako vybuduju nějakýho třeba, někomu můžu pomoct reálně tím. To je ta moje motivace. Takže i to, že trpělivý jako člověk není, podle mě často vychází z toho, že není dostatečně jakoby důvod silný, proč to jako dělám. Že když pak jako si řeknu a půjdeš jako postupně, jo, nedám příspěvek na Instagram, nikdo to neuvidí a teď tak to dělat nebudu. A nebo dám příspěvek na Instagram, teď to nikdo neuvidí a pak to postupem času nabere tu rychlost, já si tím vydělám peníze, díky tomu budu moct žít šťastný život, moje rodina bude moct žít šťastný život, moje okolí se bude mít dobře a už jako jedeš dál, no tak to je dostatečně silná motivace, než to, že jakoby někdo uvidí moje video a dá tam ten like, který mě jako podsuchá na tom egu, že juhu, někdo to zazdílí a juhu. Jakoby když tvoříš jako ty hodnoty, myšlenky mají jako hodnotu, tak prostě to budu dělat, i kdybych jako to vidělo 30-40 lidí. Samozřejmě nechci, aby to takhle bylo, ale jako ta trpělivost mě často přijde, že mi jako v životě vycházela z toho, že jsem neměl dostatečný proč. Jakože to já si myslím, že to proč je jako hrozně důležitý i v tom, že podle toho, proč se odvíjí to, co ty děláš a jak to děláš. No to jo. A jestli to funguje a nefunguje a jaký lidi to přitahuje. Protože jestli něco děláš čistě jenom jakože pro peníze. Ono je dobrý, třeba ten Instagram, podle mě dělat s tím, že jo, mít nějakou jasnou vizi, co by si s tím chtěl dosáhnout, že by si tím potom chtěl vytvořit nějaký produkt, něco prodávat, prostě ideálně si tím vydělávat, ne spoluprácema, ale tím. Ale pokud ty ten Instagram začneš tvořit tím, že a teď mi to prostě bude vydělávat za půl roku, no tak to nebude. Pravděpodobně. Může, nemusí. Jo, ale protože se to bude odvíjet do té tvorby, protože ty si nad sebe dáš ten bič, že za půl roku mi to bude vydělávat a teď ale ty uvidíš, že prostě za půl roku máš jako 2000 sledujících. Je to demotivující, no. Takže to podle mě jakoby je důležitý si ty cíle nastavovat i jako... I jiný než ty peněžní, no. Samozřejmě. Jenže to prostě
To je hrozně těžký pochopit pro člověka, který je ti třeba 22, 3 a ty všude vidíš, no musíš vydělávat 100 000 minimálně. To je za to, co jsme se bavili v předchozím videu. No, že Ten a tlak. ty najednou jakoby chceš, ale vyděláš 100 000 a napiš si to tam klidně, ale musíš pochopit, že to ti šťastný jako nikdy neudělá ve skutečnosti. Já jsem to zažil, jaký to je vydělávat hodně peněz, vím, jaký to je a není to žádný štěstí. Je to jakoby pocit, že neřešíš peníze. Je to super a jsem vděčný za to, ale nic reálně v životě to nezmění, dokud nezměníš ty ten přístup a tu hodnotu a ten tvůj jako důvod. Že člověk zapomene, a to je vlastně ten důvod, jako proč lidé nejsou trpěliví, protože nedělají věci, protože je to baví, radost ve všem zabíjí se radost, jako když Přesně. A máš z něčeho radost, tak to vůbec není o trpělivosti, to děláš, protože prostě z toho máš radost. Tak a podle mě ty přesně mluvíš o tom, že člověk by si měl nastavit ten cíl, nebo to, proč to dělá, aby to vycházelo z něj, aby to mělo to, že jako jeho to bude naplňovat, jeho to bude bavit, že on uvidí, že každý ten nový sledující je někdo, komu on jakoby může pomoct, komu může někam jako posunout a jasně, že každý z toho chce vydělávat potom peníze, jasně, ideálně. To děláme přesně tohle proto, aby nás to někam dostalo. Tak, ale v tom jádru ty, aby si nevyhořel a aby si měl, protože motivace je jenom na začátku. No, ta umírá, no. Ta se ztratí, ale ty, když máš to dostatečně silný proč a správný, tak to pak seš nezastavitelný. Problém je, že lidé nevědí, jak ho najít. A vlastně v těch všech rozhovorů i já, když ho hledám, protože hledám, jo, jako já ho mám teď jako dostatečně velký, ale v životě se mi stalo, že tím, jak si vyvíjíš, tak se ti ten úhel pohledu mění. A mohl jsem se dívat na všechny možné rozhovory, mohl jsem čerpat a jezdit po všech možných přednáškách, číst různé knížky, ale ty pokud jakoby teďka na to přijít nemáš, tak na to nepřijdeš, ani kdyby prostě na čert na koze jezdil. Ty na to prostě teďka nepřijdeš, protože prostě seš v té, a třeba to má někdo jinak, ale já jsem na to prostě nemohl přijít. Že víš, že čtej tyhle všechny knížky, ty prostě se tím musíš prokousat, teď všechno, teď třeba přijde někdo ještě do toho života, někdo jiný, odprezentuje ti ten tvůj sen a ty si říkáš, jo, to je ono. Jenže to je jeho sen. On ti jenom předal tu jeho energii, ty se s ní stotožnil, ale v skutečnosti to vůbec ty dělat nechceš, nebo to nesouvisí s tím, co jako ty v životě jako tě baví, kdo seš, co seš zač a tak dále. A to si myslím, že je nejtěžší. A tam je potřeba být jako skutečně trpělivý. To je ta trpělivost a prostě podle mě takový ty věci jako mně třeba pomáhá ta meditace, že jsi v tichu, že prostě jako by posloucháš ty myšlenky, nebo když ležím večer na gauči, hodím ten telefon do prdele a jako snažím se jako poslouchat, co se mi v té hlavě honí. Ale někomu může fungovat něco jiného, někomu funguje, že jo, sport a fitko a tyhle věci. Já to mám přesně obráceně, že jakoby já jako nemůžu poslouchat, mě jakoby neumím zastavit, neumím s tím tak pracovat, já mám přesně jakoby jiný jako nějaký jakoby nástroj, jak s tím jako fungovat. Každopádně já bych jenom chtěla říct, že jakoby teď my to nemyslíme tak, že člověk má být trpělivý a sedět na zadku. To vůbec to ani ale nejde. Že být trpělivý jako a ohleduplný nějakým způsobem asi vůči sám sobě, ale ty věci prostě zkoušet a hledat. Teď jsem to chtěl říct, že jestli z toho jako dostatečně mnoho neskusil, tak možná i proto nevíš kam v životě, protože ty nevíš, jak funguje prostě obchod, nevíš, jak funguje marketing, nevíš, jak funguje třeba účetnictví, nevíš prostě, jak funguje tenhle biznis, tam ten biznis, že to je přesně ono, jít tou mlhou, nevím, jasně, nebavím, OK, některé věci a toho procesu tě tam prostě bavit nebudou nikdy, že jo. Mě nebaví účetnictví. By to bavilo. Jo, mě nebaví prostě, ale mě ani nebaví jako vymýšlet ty kreativní věci na marketing. Mně to přijde, já mám hrozně komplikovaný ty myšlenky, že chci lidem říct jako to, co, jak to říct, nechci, aby to bylo zavádějící, nechci, aby si ty lidi jako něčemu jsem jako zmanipuloval, jenže ty si zase musíš uvědomit, že jsi jako marketér a ten svět takhle funguje. Ty jako tam spousta protipólů, který jakoby nebaví tě to, ale musíš to dělat. Jo, ty přesně jakoby seš opak mě v tom, že ty nejseš kreativní, já jsem extrémně kreativní. Ty jsi zase extrémně organizovaný. No to jo. A jako baví tě ty věci jakoby dávat tomu nějakým způsobem řád. To zase mě jako chybí, jo, ta struktura a ten řád. Každopádně máš jako přesně ty jakoby je podle mě i problém
spousty lidí, že se pak snaží něco říct, snaží se to neříct špatně, takže to vlastně řeknou v takovém jako obláčku, že pak s tebou někdo mluví a říká si, no a co mi chceš teda říct? O čem mluvíš? Prostě Určitě. ty lidi, a zase dostáváme se k tomu, co jsme říkali na začátku, ty lidi jsou sobecký a jasně potřebují vědět, oni nechtějí už ztrácet čas. Prostě co mi nabízíš, co mi vyřešíš a pak se rozhodnou, chci to, nechci to, jdeme dál. Přesně tak. O ničem jiným to jako v dnešní době jako není. Prostě nepotřebuju tady poslouchat ty bláboly. To jim říká každý. No, je to jako k věci. Jenže je to někdy prostě, je to složitý, no, v tom všem jako naslouchat lidem, naslouchat sobě, spojit to všechno, tu jako taková ta esence všeho možného prostě a vytvořit z toho nějaký konečný jako závěr. Je to složitý, ale když prostě to děláš jako víc podle sebe, to se mi teďka objevuje zase, že Instagram, teďka děláme nějaký videa, dříve to fungovalo, teďka to nefunguje moc zase, protože jsem si uvědomil, že to zase míň já, že to jsou zase nějaké jako pravidla, ale zapomínám to na sebe, že to jako musíš si tím projít, abys pochopil, co teďka říkám, no. A prostě vydat se a začít zkoušet, OK, pojď tady dělat tohle chvilku, nebaví další, přijmout to, jako že ti to nefunguje, přiznat to, že to... Být se sebou trpělivej s tím, že dovolit si to. Každý má jinou cestu prostě, jo. Někoho to trefí ve 20, tady je youtuber, obchodník s cennými papíry, ne s cennými papíry, to je jedno, na kapitálových trzích, úspěšný klučina, vím, že tady jezdil do Chrudimi učit kluky prostě obchodovat, dneska komunita, tisíce lidí, platí mu tam peníze, ve 21 letech 4 auta, jako superkáry, jakože úspěšný. Asi vidím na něm, že asi ještě si tam něčím bude muset projít mentálně, ale OK, je dobrý. Ve 30 borec tohle nemá, já to teďka nemám. Ono ještě, já bych chtěla říct, že ono tohle to není jakoby, to, že je někdo úspěšný, neznamená, že je spokojený, ale to Jasně, je zase jiný, ale jako asi téma tohle. Spíš jsem tím chtěl říct, že každý má svoji cestu prostě nutnou, kterou musíš projít podle mě trošku. Jo. Že vnímáš, prostě zažil jsi něco jiného. Jo, není to takhle, že věk rozhoduje o tom, jestli jsi úspěšný nebo ne, protože já to tak občas mám, že jsem jako naštvaný, že 25 letý a paradoxně já jsem ten prime time měl ve 25-6 letech, jakože jsem si říkal, jsem bůh. A teďka je to zase jako, že ne, že bych nebyl, ale prostě procházíš si nějakým jako období, kdy to jako není prostě dobrý. Že nejseš jako úplně ultra spokojený, nejseš tam, kde bys chtěl být, ale musíš prostě pracovat. Ono jde o to, že v dnešní době o tom málo kdo mluví. Že nejsou spokojení, nebo jasně, že protože všichni nechtějí prostě, to přiznat. A... Přesně, prostě všichni jakoby mluví o tom, jak je všechno krásný, hezký a já taky, ale prostě má to i ty součásti toho, že ti to nedaří a právě proto si myslím, že je důležitý takhle jako to říct. Že ne každému to jako bude vždycky fungovat hnedka a že budeš procházet různýma fázema. No a co bys poradil? Někomu, kdo jako není trpělivý nebo se to potřebuje naučit? Třeba já nejsem dneska moc trpělivá. Tamhle s tím malým černým. No, to je... Vlastně já teďka vidím tu odpověď hodně v tom poslední dobou, naučit se být v té přítomnosti. Že když nejseš trpělivý, tak ty nejseš tady, teďka. Jsi jako v budoucnosti. Ty jsi v budoucnosti, o kterou se bojíš. Aha. A jsi víc v tom strachu, než jakoby teďka tady, kde se ti nic neděje a děláš maximum pro to, aby ses v budoucnu měl dobře. A teď jestli neděláš, tak proč neděláš? Jo, že jestli se vrátíš do té přítomnosti a zjistíš, že vlastně proto neděláš jako dost, proč? Kde je ten problém? Kde je ten problém? Kdo se to může? Ale ty, že jsi v té budoucnosti, jak na to ani nemáš šanci přijít často. To jsem si teďka uvědomil za poslední měsíc, že furt koukám nějaký rozhovory, hodně Jirka Procházka na rozhovory, tento tam má jako extrémně, ty vidíš, jak on mluví na tom rozhovoru a ty přes tu kameru podělanou víš, že on ten není nikde jinde, než je tady. A dává tam jako tu přítomnost, je to cítit. A ty teďka tady reálně nemáš žádný problém, nemáš žádnou překážku k tomu, aby si dělal to, co buď chceš, nebo co tě posune, nebo něco můžu pokračovat, ale v budoucnu, proč seš myšlenkama v budoucnu, nebo v minulosti? To mě jakoby nejvíc dává smysl učit se tohle a to já to dělám formou toho, že si tady sednu a 20 minut tady prostě medituju, zapálím tady Palo Santo, kouřím tady barák a jsem tady, jakože jsem tady.
A když ne, když utíkáš, protože ta lidská mysl utíká, že jo, to furt, jako teďka bavím se o podcastu, přijde další myšlenka, ty se mě na něco zeptáš, já si vzpomenu, že zítra přijedou rodiče. A už nemáš můj pozornost, i když jako tady sedím a koukám na tebe, tak učit se být tady, protože vlastně, když jsem tady, tak já nepotřebuji být netrpělivý. Já jsem tady teďka, mám všeho dost a nic nepotřebuju. Ono možná to je i to, proč ty lidi vlastně v dnešní době nejsou šťastní. Proč jakoby furt jakoby chtějí, jako furt se za ničím hodí, protože neumějí se zastavit a neumějí si uvědomit, že to, co mají teď tady, je to, co jakoby nic víc jako nedostaneš. Jo. A pokud teď a tady nejsi spokojený, tak co pro to udělat? Ale není to, že musíš vydělávat o nulu víc, jakoby, jo. To je ta další jakoby věc, jenom co bych chtěla říct, že jakoby to štěstí a to spokojenost by měla být úplně v něčem jiným než v penězích. Peníze jsou nástroj, ale lidi, kteří nemají peníze, tak jsou taky šťastní a jsou šťastnější. Ale zase určitě to nemůže a nemělo by to jako od nás vyznít tak, že není to důležitý a to vůbec ano. Protože a měl bys chtít víc a chtějí víc, je to nějaká inspirace pro ostatní, pro tebe. Jestli jsi takovej, tak chtějí víc. Jestli jsi takovej, tak chtějí víc, neušlepávej to od sebe, po sobě. Přesně. Ale přítomnost, to je jako, na to bych se zaměřil se na to a ne, že by mi to teďka takhle měnilo život, jako asi ještě ne, ale cítím to. Všechno to trvá. Všechno to trvá, no. Všechno chce svůj čas, ono to je to jako neustálá práce, I tady to podle mě máme hodně zakořeněný z dětství, že a teď si musíš vybrat školu. No je. A teď to, co ty si vybereš, budeš celý život dělat. Z toho všeho mi vyplývá, že když by si měl někomu dát radu k tomu, jak být trpělivý, tak je to naučit se vracet, zase všichni vracíme k tomu, co už je v těch starých knížkách a všichni o tom mluví, naučit se vracet teda dávat tomu do přítomnosti. Jo, být přítomnosti a v těmhle věcem začít dávat váhu, protože z toho, jak se to opakuje často, se nám to lidem zevšední a považujeme to za něco, co nefunguje, mi přijde. Že už to tady je všude, tak když to je všude, tak to nefunguje přece. My chceme furt nějakou jako magii. To není tak složitý. A já jsem to sám jako vím to, protože jsem to sám hledal. Jezdil jsem na kurzy. Na tom kurzu dostaneš kompletně všechno, co máš a potřebuješ k tomu, aby si žil šťastný život. Ale ty odjíždíš s nějakým dopaminem a motivací, ale za 14 dní frnk. Je to pryč. To je motivace, potřebuji další kurz. Další kurz. Knížka. Kurz. Proč si myslíš, že fungují kurzy? Lidi si myslí, že kurz za ně něco vyřeší. Třeba jo. Ale proč některý lidi jsou ultra úspěšní v tom kurzu, po tom kurzu, a některý ne? Protože prostě oni jako nepotřebují kurz, oni potřebují přesně nějakou jednoduchou rovnici, prostě být tady, no. Hodně, a to bude s tím bojovat vždycky, s tím budeš jako se učit jako žít. Víš, jak bude se ten život měnit, teďka se nám taky mění nějakým způsobem život. Že je to najednou jiný, najednou si zvykáš na to, že je to nějaký pravidlo, teď zase přibude nová aktivita, furt je to jiný. A ty furt máš důvody v té přítomnosti nebýt. Ta mysl má. Ale ve skutečnosti, když seš tady teď, co je problém? Co je za problém? Nic, teďka tady natáčíme, jsme v pohodě, svítí sluníčko, je krásný, pojďme se projít potom. Vlastně není problém. Přesně tak. Jenže to je těžký hrozně pro tu mysl. Pro každého to je těžký, pro mě, pro tebe, pro ostatní, pro lidi, co následujou. Je a ono ve finále stejně nejšťastnější seš v tom přítomném okamžiku, ale je hrozně těžký se v té dnešní době, kde máš strašně moc věmu a všichni prostě tě tlačí do toho, musíš dělat tohle, tamhle to. Je hrozně těžký se do toho jako vracet a uzemňovat se tím, že hele, ale teď a tady sedni si a vypij si to kafe, dej si těch 20 minut. Víš, proč zapaluju to Palo Santo? Nevím, ale furt to tady, já vím, že jako furt se to tady vykuřuje. Jo, ale protože ten kouř cítíš teď. Teď cítím kouř. To je stejný, jak když prostě se jako teďka navoním. Teďka cítím tu voňavku, ne potom. Teďka. To, já vím, že to je jako blbost, jo, ale prostě... Ale to by to pomáhá. Ale mě to pomáhá se teďka tady teďka bejt. Uzemnit se. Jo. Proto třeba já jdu do toho kanclu, teď je tam hrozně moc lidí. A říkám, no tak ty vole, vůbec. Tady nic neudělám. Když to nejsou moji lidi, jako. Víš, že ty lidi neznám, ano. žijou jiný příběh, kecají mi do těch mých myšlenek. Ty slyšíš to, že jo, teď to všude děje kolem, že jo, v tom coworku to tak je. Nejsem schopnej, protože já potřebuji zapálit si Palo Santo, pustit si tomu prostě nějakou písničku a to mě teďka tady uvede do té přítomnosti. To mě zpřítomňuje, ale jakože někomu může fungovat něco jiného.
Takže jako to je ta odpověď, proč to jako zapalu, protože cítím, že najednou tady nejsem, jakože něco se mi děje, nebo jakože přemýšlíš nad něčím, nebo nemáš tu flow. Takže to je podle mě odpověď na všechno. Tady a teď. Škoda jenom, že to jako to slovo, ta fráze je tak znásilněná všema možnýma lidma, speakerama, motivátorama, že vlastně furt hledáme nějakou jako esenci, prostě něco, prostě co nám, jo, to je ono. Hodně štěstí. No, pěkný. Pěkný. Jo, ne, já s tím souhlasím. Každý si musí najít něco, co ho jakoby... Co máš pocit, že funguje tobě? Mně zatím nemám pocit, že by mi něco fungovalo. Já jako občas to mám mám období, kdy to mám víc, mám období, kdy to nemám skoro vůbec a mám to třeba na procházce. Jo, ten Bane, prostě on ti nedovolí nic jiného, než bejt teď a tady. I proto to mám jako ráda. Jo, ono nejenom, že ten pes tě jako vytáhne ven, že jdeš na ten čerstvý zub, protože to je taky jako alfa omega, prostě zdravýho nějakýho stylu, prostě. Určitě. Já než jsem měla Bejna, tak jsem seděla jenom doma a byla jsem schopná vyjít jednou za 14 dní, protože jsem neměla důvod. Jo, ale díky tomu, že máš toho psa, tak první, co ráno děláš, je, jdeš se ven projít, jdeš na ten čerstvý vzduch, uklidníš se, jo, protřídíš si ty myšlenky, rozkoukáš se, probereš se, máš takovej klidný start, nečumíš do mobilu, jo, takže pro mě to jsou ty procházky, pravděpodobně, že já už si to možná už jakoby tolik neuvědomuju, nebo jako kolikrát... když jdeme spolu, tak furt jakoby o něčem mluvíme, tak to pro mě není přítomný okamžik, protože mluvíme o něčem, co bude a neříkáme si, hele, tady ten list, koukej, jak je barevný. To si neříkáme. Teď jakoby hodně si pamatuju, ve mně utkvěl jako jeden okamžik z té procházky, to je třeba 3 týdny zpátky, kdy začalo padat to listí hodně a já mám v hlavě takovej jakoby obrázek, mi tam jako uvíznul, abych ho chtěla hrozně jako nakreslit, když jako bude pro to prostor, bude to hrozně těžký. Ale byla tam slečna a seděla na lavičce a četla si knížku pod tím obrovským stromem. A teď ono začalo foukat a teď strašně začalo padat to listí. A teď ta slečna se také jako podívala a teď jenom se zasekla a jenom jako koukala na to listí a jenom si užívala to, že padá to listí. A ve mně z nějakého důvodu tady ten obrázek jako zůstal. Takže jsem si říkala, že to je hrozně hezký. Říkám, jo, a teď já jsem chodila a furt jsem chodila a říkám, to je hezký, jak to padá. I to by jsem to říkala, říkám, podívej ty listy. A jo, listy, no. Ne, tak to ale... jako, já na to taky koukám, jako, proto furt chodím do lesa dopředu, teďka ne, ale chodil jsem. Tak, no, jasně. Jakože jasně, no, chodíš bosy, objímáš stromy, no, jsi divnej. Ale jako... Chodit bosy je taky jako vlastně hrozně zajímavý způsob, jak se vrátit. Je to další způsob, jak lidi hledají to, jak se k sobě zase, jak dostat se teď. Ale zase to přehání, jo. Já si doteď pamatuju, že... Jestli jim to funguje, budíš jim to přáno, já to teda... Právě ono, že podle mě jim to nefunguje. Jo, že jako sorry, já nechci chodit po městě jako bosa. Tak jako po městě bych nešel, ale když tu po louce, tak jsem to nesčetněkrát udělal. To jo, přesně tak, že jako si sundáš ty boty. Vlastně. A já si doteď pamatuju, když jsme byli v létě u vašich a zalivali jsme jim záhonky. A to je to moje dítě. A teď prostě to je taky ten můj přítomný okamžik, který já si pamatuju. A teď já jsem viděla, jak je tam ta voda, ta hlína. A teď já jsem měla sundaný ty boty a teď jsem šla a teď jsem začala v tom chodit a hrozně ty jsi v tom začala skákat. Jako. No, dobře. Rochňat. A pamatuju, jak ty jsi na mě koukala. A říkám, to je skvělý, to má úplně, je to heboučký takový prostě. A najednou si uvědomíš, že tu hlínu, kterou ty máš z těch květináčů, jakoby, se bude zní hrozně, zafixovanou jako tu tvrdou, suchou, jako vy jste, že najednou je to úplně blemcavý. A teď to ve mně taky jako utkvělo. Takže to jsou takový dva jako momenty spjatý s tou přírodou prostě. Je to magický příroda, podle mě. Tak. A někdo, kdo to neobjevil, podle mě, kdo teďka jako si říká, vůbec nevím, o čem to mluví, tak já si myslím, že jsi to jako nezažilo. Víš, že když jsi čistě v té přírodě, já si myslím, že všichni, jako když tam přijdou do toho lesa, že dříve nebo později, když zahodí to svoje ego, tak změknou prostě, protože prostě ten les, ono tě to pohltí, jsi najednou součást toho. To je magický. Je to, no. A ještě poslední věc, pak se vrátíme k tomu tématu, tak co jakoby
všichni jako holky, tak mají rádi kytky. Řezaný kytky, jo? Že jakoby dostaneš tu kytičku jako a to, ale a že je to jakoby kousek takový té přírody, ale mně přijde, že spoustě lidem uniká, co to vlastně jakoby je ta kytka, co ta kytka tím má jako znázornit, že všichni se snažíme těma všema chemiema a těma všema jakoby výživama tu kytku udržet co nejdýl jako naživu. Ale už jenom ta kytka, co je ta řezaná, že tady s náma nebude v tom květináči, by nám měla připomenout, že to je ten přítomný okamžik, že ta kytka ti znázorní to, že teď je hezká, teď ty máš prostě rád, teď se na ní koukáš, chodíš k ní prostě jako čuchat, ale to, že za 3 dny ta kytka už jakoby nebude hezká, už začne jako upadat, už začne jako vlastně hnít, protože furt jakoby je to nějaký ten součást toho procesu. Takže o tom to je, že ty kytky by nám měly připomenout to, že takovejhle je i život, že to o tom to je ten důvod, proč být v tom přítomném okamžiku, že náš cíl s tou kytkou by neměl být jí udržet co nejdýl naživu, ale užít si to, že teď je prostě nádherná, teď voní prostě, teď jakoby je v tom rozkvětu a to, že pak jakoby bude postupně odcházet, je to prostě proces a neznamená to, že tu kytku přestaneš mít kvůli tomu rád, jo, ale prostě tak jako připomene ti to, co to vlastně, jako o čem to vlastně je všechno, no. To je pravda. To mě nikdy nenapadlo, než mi to neřekla, ale je to určitě tak. A zase sežu to, jako proč jsi trpělivý, jako. Mě Béda říkal jednu věc, jo, zajímavou, to už je to jakoby pro lidi, co jakoby třeba s tímhletím se setkali poprvé, a pro lidi, kteří jsou prostě hustleři a lidi, co si všechno odmakali, je taky hrozně těžký to pochopit a pro mě je to taky furt těžký pochopit, jo, ale vem si, že ten strom, on má nějaký listy a on ty listy narostou sami od sebe a pak sami od sebe opadají. Že prostě jednou seš bohatý strom a po druhý ne. Prostě jasně nepotřebujeme jako to hrát do extrému, jednou peníze máš a po druhý ne, to nechcem, ale že je to přirozený proces všechno. Ta příroda tady funguje prostě sama. Víš, nikdo neřeší, že prší nebo sněží, prostě sněží nebo prší nebo svítí, prostě to tak je. Víš, že prostě procházíme si tady furt něčím, jakože to je příroda. Přítomný okamžik. Trpělivost neexistuje. Je to jenom jakoby tvoje nedovednost tady teďka nebejt. Zajímavý. Každopádně vrátíme se k tématu a minule jsme se bavili celkově o tom podnikání a nějakým způsobem mi přijde i jako hledání toho směru a ty jsi tam taky nakousnul, že teď se to pro tebe jako hodně mění, nebo bavili jsme se i o tom, že je to v pořádku se hledat. Tak jaký máš, jakoby v čem vidíš ty teďka ten svůj jako směr. Vidím takový 2 směry. To je určitě jako sociální sítě, jako brand, jako budování si tyhletý jako dovednosti pro to, abych mohl pak v budoucnu dělat cokoliv, co přijde. A když pak bych vzal jakoby investice, protože já jsem v minulosti dělal, tak se k tomu jakoby částečně občas teďka vracím a teďka se k tomu vracím díky tomu, že mi něco jako zapadlo do něčeho, do nějakého jako toho mýho filozofického, když jsem nad tím pak přemýšlel. A vidím hodně prostor v tom, že já budu teďka jako musím odbočit, jo, protože jinak by to nedávalo smysl z toho všeho krásně, co jsme si teď tady řekli, ale vidím hodně jako prostor v energetice, protože tady vzniká tady spousta příležitostí pro ten obor, protože on je novej a ta krajina tady evropská prostě, ať chceme nebo nechceme, ať s tím souhlasíme nebo ne, tak se na to přizpůsobuje a uvolňuje se na to velké množství peněz. Takže vznikají příležitosti pro podnikatele, který když mají know-how, jak dát tu elektromobilitu, nějakým způsobem vyřešit zdroje energie náhradní, protože byl tady blackout, že jo, v červnu, sice menší, ale tím, jak se to vyvíjí, může se to opakovat, tak vidím jakoby hodnotu velkou v tomhle, protože ty poskytneš někomu dobrou službu a když se jakoby investor naučíš to rozpoznat a dobře to najít, tak mi to dává jakoby smysl vlastně to těm investorům nabídnout, protože je to něco, co jim vždycky to má nějaké své jako rizika, to tak je, ale už jsem jako vyrostl z takového toho nadšeného prostě úletu, kdy vlastně nemám
ty důležité věci, a to je jako fyzično nějaký, tohle všechno jsou fyzické věci, produkty, které mají jasnou nějakou jako ekonomiku, jasný plán, takže v tomhle tom vidím smysl já nabídnout investorům podíl se na této jako revoluci podílet, protože do toho se pumpují obrovský kvanta peněz a když je vlastně poprvé dostaneš od těch velkých firem, konglomerátů k běžným normálním lidem, který můžou díky tomu zúročit peníze a může to jakoby fungovat, tak to dává smysl. Ono vlastně ve finále mi přijde, že ty investice, co já jakoby to tak nějak jako začínám vnímat, jsou vždycky jako o tom investovat jako správně do toho, co zrovna jako... Je ten trend. Je to tak. A protože vždycky... to prostě poroste. Jenže problém je, že ty vždycky s tím trendem přitáhneš dobrý lidi a špatný lidi. To tak je, vždycky to tak bylo. Že nějakou novou věc můžou lidi použít a zneužít. A ty máš ten úkol jako investor rozpoznat, co je kdo. A samozřejmě to teďka tady nebudeme rozebírat, ale je jako důležitý dobře správně si vybrat. Ty trendy máš a vždycky, když tady byly, tak byly dobrý, špatný, jako příležitosti. A furt prostě to vidím dnes a denně, jo, že nekupujte si jako, když někdo neumí moc odpovídat na ty otázky, jo, a vlastně víc ti prodává nějaký tvůj sen, tak se vždycky jakoby už zastavuju. Že už si říkám, no jasný, no. Jakoby v těch emocích nakupuješ nejvíc, že jo. To všichni víme. A protože i jako v investicích nakupovat pod emocema prostě z mý osobní zkušenosti nefunguje. Dlouhodobě to nefunguje. Takže tak. Takže tohle vidím jako můj směr. Určitě ale v zápětí budovat si jakoby svoje nějaký povědomí, předávat tu hodnotu, v tom vidím jako teďka největší smysl, protože tím, co přichází ta doba digitální, jako teďka budování brandu, tohle, v tom vidím jako extrémně velký jako potenciál, mnohem větší než třeba v těch investicích, jako upřímně. Jo, ale postupně to přichází, je to dlouhodobá práce. Ono jde o to, že když pak máš ten brand, tak můžeš prodávat cokoliv. Můžeš prodávat cokoliv, přesně. Jo, a ten brand seš ty. Přesně. Takže to se může přirozeně měnit, ono pak přesně ty lidi se neuvědomují, že jako, jak to říct, že když se zaměříš na jeden směr, bude se ti hrozně těžko potom jakoby switchovat, protože vždycky to musí být ruku v ruce s tím, kdo seš ty, co seš ty a prostě já to vezmu teď sobecky na sebe, to, že já jsem doteď tvořila plácnu s motorkou a motorku jsem zaparkovala do garáže, tak teď jakoby velkou mojí část jako bude tvořit prostě jako příprava na Hyrox. Jasně, no. Nebo Hyrox, nebo jak to čte, Hyrox. Ale sbíráš z různých skupin jako lidi, kteří prostě tvoří nějaký společný tvůj budoucí jako problém, který vyřešíš. Tak, ale mě ty moji lidi jako neodejdou, protože oni jakoby, oni vědí, že já taková jsem. Mají tě rádi. Jo, takže oni neodejdou a budou sledovat to, jak já se tady budu připravovat. A pak zase já na jaře, jak bude jezdit na motorce. Přesně. A vem si, že většina podnikatelů o tomhle, co teď tady říkáš, tak vlastně vůbec nemají páru, vůbec tomu nerozumějí. Mluví o tom, že teďka máme problém, teďka máme produkt, tak teďka ho jdem prodávat. A ty moc dobře, když už ho posloucháš, víš, že no jo, ale takhle to nefunguje. Protože jestli ty chceš jako hnedka teďka prodávat, tak ukaž, kolik na to máš peněz. To ti možná ty prodeje zařídí, ale je to vykoupeno něčím. Takže tím, že budeš muset investovat do reklamy, já si myslím, že pak určitý fázi, když ty jako chceš dělat ten biznis, všichni ty velký tvůrci, co mají ten osobní brand, do té reklamy investují, protože jinak to podle mě v určitý jako fázi, abys ten biznis jako hnal, nemusí jít. Záleží. Ale záleží, jaký máš totiž osobní brand, protože když máš ty sledující vybudovaný na tom, že se svezl na nějaký vlně něčeho nebo plácnu 1-2 videí, tak máš sice jako super, máš spoustu sledujících, plácnu já, který mě sledují kvůli motorce, ale já jim prostě nebudu moc prodávat jako tady vitamíny jako plácnu pro ženský, protože to není moje publikum, takže ono je důležitý i jakoby v tomhletom, ty podle mě pak přesně ono ti to úplně nahradí tu reklamu, když budeš vědět, jak s tím pracovat. Když budeš moc dobře vědět, kdo tě sleduje, co chtějí, co potřebujou, tak nebudeš potřebovat tu reklamu na to. Ale to je to, v čem, ono každý... Protože to, ale jako rozumím tomu, co chceš říct a myslím si, že vlastně jedno bez druhého nefunguje podle mě už dneska. Nebo takhle, ještě možná jo, ale dlouhodobě to tak nebude. Že když zabiješ, lidi prostě nakupujou, u tebe určitě mají rádi, reklama se díky té reklamě, kurcinál, to nemůžu vyslovit, se jim můžeš připomenout nebo nějakým způsobem to ukázat, ale bez osobního brandu vnímám čím dál tím víc, že to nefunguje. Když se bavíš sama, jakoby to teďka začínáš vnímat, když jsem se bavil s lidma, co živějí se tím, že spouštějí reklamy na Facebooku, tak Facebook se stává úplně jako
nepochopitelný pro ty market, jo, úplně Ono se mění. nepochopitelný, úplně se to mění, nedává to smysl, jenom to žere peníze, negeneruje to nic. Přesně. Pro e-shopy velký v Česku to tady generuje jakoby buď nulu, anebo No. jako se to blíží k nule. Proto já si myslím, že jako ta reklama už není, jako Není to, co reklama je doplněk. Je to doplněk, co který máš. ti jako pomáhá něčemu, daný věci podle toho, co děláš, ale prostě bude tady čím dál tím víc podcastů, i když si myslíme, že všichni podcasty už natáčejí, bude tady čím dál tím víc videí na Instagramu, i když si myslíme, že natáčejí všichni, furt je to jakoby malý procento lidí, který něco tvoří. Většina lidí jenom to, další. Spíš malý procento těch, co jsou úspěšný. Další věc. Malý procento těch, co mají víc jak 10 000 sledujících, 20 000 sledujících. Další věc. Proto i jako považuji třeba ty investice u mě důležitý za to, že vlastně já teďka nebudu prodávat, jako jak mají dělat sociální sítě, když to sám neumím. Problém je ale, že většina lidí to dělá. Přesně tak. Že učí něco, co sami neovládají. Na mě prosím tě skáčou furt jakoby, nebo minimálně teď jakoby dva jako přesně nějaký tvůrci, co ti učí, jak máš tvořit na Instagramu, ale přitom nemají ani 1000 sledujících. No a jako říkám si, tak jak já mám věřit někomu, kdo nemá ani 1000 sledujících, že mě jakoby pomůže, jak já mám tvořit na Instagramu, jo. Nauč se to. Záleží prostě, jaký on má fakt ten skill. Spíš mě zajímá ta reference. Jestli má 1000 sledujících, nebo 20 000, nebo 500. To vypovídá, protože ty vlastně na tom ty půjdeš do fitka k trenérovi, který je obézní? Spíš to asi úplně ne. A to je to stejný. Ale půjdu k trenérovi, který možná třeba není úplně vysekaný, ale má za sebou 20 úspěšně vysekaných lidí. Tak to něco ten člověk umí. Neumí to třeba u sebe, asi možná zřejmě, a to otázka proč, ale jako třeba marketingovky často, jako, když to tak budu brát, jako za mě to furt jako no go, že prostě jsi marketingovka a neděláš marketing si sám pro sebe, mně to přijde úlet, jako, ale jsou marketingovky, které nemají čas na sebe, protože mají čas, jakoby, musí mít čas na ty ostatní. Ale teď zase jsme o tom, že marketing není o tom tvořit na sociální sítě. Zase se vracíme k tomuhle. Takže ty nemůžeš chtít, aby marketingovka byla vidět na sociálních sítích, když oni tomu nerozumějí. Oni rozumějí reklamě. Jakože spíš jsem to myslel jako to, co dělá. Já jsem to pojal obecně, ale když byla firma, která se zabývá budováním těch Reels, tak na 90% pravděpodobně budou tvořit Reels si sami pro sebe. Protože to je jejich zdroj toho, jak ty zákazníky budou dlouhodobě sbírat, a pokud nejsou krátkozrací, a tak to prostě budou dělat. Jo, ale pak si všimni, že jo, marketingovka, ta druhá, ta, která neumí dělat tyhle ty důležité teďka věci, tu koncovku vlastně neumí, to je jak kdyby byl NHL tým bez prostě útočníků, jo, to nedává smysl. Tak oni najednou zjistí, že mají málo klientů, protože je podzim, protože je jaro, protože je léto, protože okurky, nebo jahody, co já vím, tak najednou spustí reklamy. Tady mám třeba jednoho markeťáka, kterýho sleduju už delší čas, protože prostě spravuje velké firmy v Česku a najednou spouští reklamy. Pro mě je to signál, nemáš klienty. Protože proč je nespouštíš, když jakoby je jaro, je podzim, nebo jako, víš, to je jako úplně jednoduchý. A tak to je. A najednou cítíš, ty přesně, otevřeš si tu stránku a vidíš tam ty slova, že jo, ty takový ty, který jakoby ví, že když ti je řeknu a řekne to těm podnikatelům, tak oni to uslyší a kliknou na to. To prostě, a to už mě to, jako to ne. Když ono o tom to všechno je, že jo. Musíš to umět prodat, musíš mluvit tím jazykem, co ty lidi mluví. To jasně, jako no. Ale jakože chceš jako, jak to říct, nebejt na tom závislák zároveň, protože on to tvoření toho obsahu trošku tě donutí být závislák na tom, že musíš furt tvořit, že jo? Ale zároveň mít i nástroje, které jako ti umožňují prodávat samozřejmě, ale kombinace toho, to je to důležité. No zase teď se jakoby mícháme dvě věci dohromady. No, když tvoříš na Instagram a svůj brand, tak musíš být autentický. Musíš říkat to, co chceš říkat. Ne, protože to chtějí ostatní slyšet. Samozřejmě musíš to tomu přizpůsobovat, rozbírat ty témata, co ty lidi zajímají. Ale reklama je úplně něco jiného. Je to jako určitě. Marketing, reklama, tam musíš říkat to, aby ty lidi šli a klikli na to. Stručně, rychle, srozumitelně. To jako jednoznačně souhlasím, ale přesně proto nahráme ty podcasty. Že ty taky něco chceš budovat. Je to nedílnou součástí všeho, co dneska budeš jako dělat, podnikat. Myslíš, že kolik je lidí dneska, je jim 45, mají velké firmy, stavařský, strojírenský, montážní prostě a vůbec o tomhle nemají ani šajna, protože si vybudovali nějakou svoji komunitu zákazníků, která jim na něčem to dřív fungovalo. A už to nepotřebují, říkají ti, že to nepotřebují přizpůsobovat a třeba jim to postupně přestane fungovat. No, protože přijdou jiný, co to budou dělat? Jiný, co si navážou. Přesně, a teďka budeš darovat, přijdeš do věku, hele, já jsem v důchodu a chci to předat svým dětem. Předáš to takhle svým dětem a jim to najednou nebude fungovat.
Protože ty děti jejich nevědějí buď nic, nebo nepřizpůsobují se té době. Lidi se nepřizpůsobují době. Že nechtějí změnu. Třeba to je téma na příště, to už tady jako klidně to načnu, že třeba jako obchodníci, že to jako hodně se to mění, jo, že byly tady nějaký trendy multilevelovský, finančně poradenských jako období, teďka se to úplně mění. Je i jako podle mě zajímavý i sledovat to, že jako oba dva na to máme jiný názor. Jo, že já jako vlastně k tomu přistupuji úplně jinak než ty a to je taky jako v pořádku, protože... Jo, tak je to nějaká tvoje zkušenost. Já zasáhnu tak, jakoby já se přitáhnu a zasáhnu ty lidi, co to mají stejně. Jako co tomuhle věří a obráceně, jo. Tam jde o to, že já věřím tomu, co říkáš ty, já tomu věřím. Jakoby, že to, co jako všechno, já jsem o tom přesvědčen, že to tak je, jenom ještě mám i jiný pohledy, který třeba ty ještě jako nemáš nebo mít nebudeš nikdy. No, protože tomu prostě jakoby není to nic, co by mě jako bylo blízký, je mi to prostě nesympatický a nelíbí se mi vůbec ten styl, jako říkat někomu něco jenom proto, abys to koupil. No, sám jsem řekl, že já to takhle taky dělat, jako mě to taky takhle nebojí, proto tady děláme tohle. No. Takže tak. Máš tam ještě něco? Nemám. Co bys si k tématu chtěla říct? Nemám, to jsme to teďka hodně zkomplikovali na konci teďka, ale věřím, že to bude pochopitelné. Ono ve finále si myslím, že zase jsme došli k tomu, že ať už se jedná o budování nějakého jako brandu na sociálních sítích, tak furt se vracíme k tomu být trpělivý. Že furt to je ten začátek, nechtít všechno jako hned, že jako ve finále... Tohle dílu máme 2. Vracíme zpátky, to si nemyslím. Jo, je to tak, no. Být trpělivý, být tady teď. Protože z toho vzniká to tvoje rozhodnutí intuitivní a to je nejlepší. Tak jo. Tak jo, tak se mějte krásně, děkujem za pozornost. A vidíme se u dalšího videa. Tam vám řeknu, co chceš kejchnout? Ne, Ben si tady utáh, jako. Ty vole, tak to je nechutný. Jsem pro toho nespokojený. Každopádně v příštím videu vám řekneme náš jeden vtipný příběh. Co máme s kachnama. Příběh máme s kachnama, takže se můžete na příští díl těšit. Jo. Tím to odšpuntujeme. Mě to baví, tohle nahrávání, takže budeme určitě nahrávat dál a přesně příště dáme příběhy. Mohli bychom dát otázky, tyjo. Mohli bys dát na Instagram otázky, ti dají lidi otázky. Jo, otázky odpověď. To bude hodně, si myslím, o motorce, ale můžeme to zkusit. To nevadí. A nebo nám můžete napsat pod video otázky taky. Budeme rádi a samozřejmě budeme rádi za odběr, like a komentář. Všechno klikněte, co můžete. Přesně, oklikejte to všechno. A vidíme se. Tak příště. Jo. Tak se mějte. Ahoj. Ahoj.